Proč to točíme, když to nikoho nezajímá? Doba je jinde. Lidi dneska už nezajímají tyhle věci z minulosti. Minulost? Rusko má agentů plnou ambasádu. Bojuje se o každý symbol, protože historii vždycky píše vítěz. Studená válka pokračuje, proto stěhujem Koněva, proto bojujem furt o Horákovou, anebo černýho-růžovej tank, symbol v sametové revoluce. Po 30 letech ho přivezli do Brna, hned ho chtěl nějaký blb KGBáckej natřít zpátky na zeleno.